Jo. Raz, dva. Jo. Moje dva, jo. Když jsi takhle po ulici, já kráčím před. Musíš pochopit, brácho, že já mám svůj svět. Raz, dva, tři. Počítám dál, raz, dva, tři. Nechápu, na co jsem si tenkrát hrál. Bum. A začíná to zase dál. Bum a za chvíli budu mít plnej sál. Jo. Jo. Musíme před a nebojím se ničeho, musím se před a to. Což je nejdůležitější. Ne, a udělám všechno zapověď svého jména, kde jdu tady a protože se nedím a mám tady svýho kámoše, repujeme tady, mluvíme se a co tady máme dělat. Radši půjdeme ven, slíkat se a běhat, na zemi si kurvy pojebíme a jdeme dál, odhodíme je jako děvky a půjdeme haj. To tady repuju a nevím, co mám dělat, půjdu ven a budu se slíkat a běhat. Neříkaj MC, neříkaj MC Máňa. Neříkaj MC Máňa, protože jsem jako moje máma. Volím ruku každý den, nikoho to nezajímá, je to můj sen. Já mám tady svůj den, přicházím na tuto zmíru, chodím se po ulici a vidím samou hýru. Vidím všude samý stromy, všude samý lesy, co to tady je za vyjebaný města. Chtěl bych se někam jít, někam daleko projít a nikdy se nevrátit. Zapomenout na všechno, co se tady stalo. Najít si novou práci a svoje nový jméno. Když neho vymyšlete, vy jste moje přátelé, já vás nikdy nepošlu manke do prdele. A taky tady budu rapovat a zpívat dál, protože vás mám rád a nebudu vidět, že jsem nesilnej debil, protože kouříš Black Devil. Někdy si dáš jen špeka, ale povím, máš přitom mocnýho keka. Chceš tady rapovat, zpívat dál, tak si pod s náma hrát na ulici ven. Dáme si street fotbal a budeme nej. Já vím, že to tady zpívám jen tak, že se mi chce, ale běžte do prdele, já si stojím za srdcem. Rapuju tady, protože se mi chce, tak běžte všichni do prdele. Jo. Debil, protože někdy musíš jít za mankou a kouřit jí Black Devil. Žádné lidi nebudou říkat, že jsem něčí konina, abych si něco brácho řekl, moje přátelství je moje druhá rodina. Když se venku s klukama, cítím se dobře, nemám se čeho bát, vím, že se klidně za mě půjdou prát. Chci tady na vás zvát, vyjebaný zmrdi, pojďte, chcete bitky, tak pojďte do mě. Já říkám vždycky obě to drží. Dobrý, už to to. Everybody, Dominik, vypni tam a pustí to video. Ale trochu jsme